Čau, tak jsme v Komárově, vítáme vás na prvním betlu Acrasy Apparel de Komec. Máme tady dneska Kessona a Martina, takže vám přečtu pravidla. Jede se jenom na fletu, ale to neznamená, že platí všechny triky. Žádný nohy na zemi, žádný comply, bonelessy, handplanty, greby. Žádný píčato fučí, hoši, žádný triky, slajdující po zemi, pokud protivník triko popne. Na poslední písmeno máte dva pokusy. Jo, to je hoši. Máte výhodu, že poslední máte všechno. Tak, pokud zadávající má při dopadu nohu na zemi, musíte triko zopakovat. Pokud opakující má při dopadu nohu na zemi, má větší šanci na uznání triku než zadávající, o tom však rozhodne, tady rozhodčí. Tak, jeďte čistou hru, tohle je betle do Komec. Dvojka, ať vás provází síla. Tak si rozstřelte. Takže první je Martin. Já nejdu prvního. Myslím, že já jsem rozhodčí. Ale Keso, jak chci si ještě jeden? Jo, to dáme. A vítěz soutěže o nejkrásnější triček a výherce nového auta se stává Martin Smrz. My jsme hodně sladěný tým. Dobrý trenér, bylo to krásný. No. Ale dokříže to... Jo. Dobře sjedené, ty vole.